Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně vítám, zdravím u Buddha Spirit, už jsem chtěl říct Spirit Buddha. Mám tady připravené karty, jak nahoře, tak dole a my se pomocí nich podíváme na to, čím produchovnit ten náš život. No, tak jak tady teď sedím, tak mi chodí ten náš těžký život, ten náš materiální život. Ty naše situace, ve kterých si vůbec nepřipadáme duchovní, ve kterých si připadáme ztracení, nenapojení, všechno tohleto. Tak uvidíme, jak se dostat zpátky vlastně do toho souladu s tím světlem. Tak si tady zamícháme karty a mrkneme se na to. Tak která kartička bude chtít něco povědět pro nás všechny? No, máme holky ještě míchat? Jo, dobře, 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 plavec, voilà. Takže máme tady kartu plavce, můžete si ji prohlédnout. A princip nahoře oplodnění, princip dole škodlivý duch, syntéza rozmnožení, plavec výsledek. A já se už směju, přátelé, protože když jsem tady hovořil o tom těžkým, tak jsem to tam úplně viděl. Tak jsem to tam úplně viděl a vlastně je to přesně to, co jsem čekal, že ta karta poví. Tak, princip nahoře, oplodnění. Oplodnění. Chce se po nás, abychom něco oplodnili, nebo abychom byli oplodnění? Oplodnění je něco, po čem tedy podvědomně toužíme, chceme. A je jedno, jestli jsme žena, muž. Záleží na tom, jestli, a chce se mi říct, semeno přijímáme, anebo semeno dáváme. Škodlivý duch jako princip dole. Mi chodí, že je něco jako astrální bytost. Já si teď zavírám oči, že potřebuji cítit to spojení s těmi informacemi. Že to je nějaká astrální bytost, která k nám přisedne a která nás zbavuje naší vůle a která chce, abychom zničili sami sebe. Tímto způsobem škodlivý duch, který něco nás chce zničit. A my to žijeme. My se tomu dokonce podvolíme. My se tomu dokonce i nějakým způsobem zavážeme, jakože nás to nějak jako láká. Jako kdyby součástí nás někde bylo, že potřebujeme projít nějakou sebedestrukcí. Jako kdyby tam součástí nás bylo toto. A můžeme jít po světle, jak chceme. Rozmnožení je syntéza. A pokud něco oplodníme a padne to na úrodnou půdu, pak dojde k tomu rozmnožení. Pokud to ale na úrodnou půdu nepadne, ale padne to na toho škodlivého ducha, rozmnoží se ještě více ten škodlivý duch. A výsledkem je plavec. My v tom tedy plaveme. Jako ten plavec si to tak jako užívá. A já tady mám po ruce ještě jednu kartu. A je to karta lítosti, která není z této sady karet, ale je to z Osho transformativního tarotu. Tady můžeme vidět mudrce, který má useknutý nohy a on pláče, protože po něm jiný mudrc hodil růži a on ví, že tu růži hodil ze zbabělosti. A
ten moudrý muž pláče proto, ne, že by ho bolely useknuté nohy, ale proto, že ví, že tomu druhému mudrcovi se bude velmi těžko žádat o odpuštění, protože to, že hodil oproti druhým místo kamenu růži, byl vědomý čin. On věděl, že něco hodit musí, aby se nestal terčem taky. Takže se uchýlil ke zbabělosti a hodil růže. A mně chodí, že to má cosi společného s tím škodlivým duchem. Že je to také naše volba. Že to není, že to nevíme. Že nám to škodí. Že to je něco, co je proti nám. My se tomu podvolujeme. Je to naše vědomí rozhodnutí. A to odpuštění si nakonec budeme muset dát taky sami. Proto ten plavec. Že ten plavec vlastně jenom následuje tu vodu. Jo. A tady je vlastně špatným způsobem uchopené oplodnění. My, místo abychom něco oplodnili, vzdáváme se své vůle. Je to jako, kdyby nám to tu vůli k životu vzalo, odpojil nás to od srdce, vystřelil nás to do vesmíru a vzalo nám to možnost nějaké svobodné volby. A ten moment, kdy nás to vystřelí do vesmíru, tak tam začne proudit ta zničující energie mezi námi a tím druhým, nebo ať je to někdo nebo něco. To je ten škodlivý duch, který tam potom proudí a který nám podsekává vlastně energii první čakry. Já se na to ještě trošičku víc naladím. Tady pod tou kartou mi chodí zkušenosti všech těch lidí, kteří kdy vyzkoušeli drogy rekreačně, sexuálně rekreačně. Chodí mi tam zkušenosti těch lidí, kteří bojují s nějakou pohlavní chorobou. A chodí mi tam ale i oběti domácího násilí. Kdy tam je nějaká část nepřiznaná vnitřní, která má něco ráda a to mi vlastně zabraňuje vystoupit z toho vztahu. Něco jako, že vnitřně popírám svoji submisivitu a vlastně se mi nějakou částí líbí, když mě ten druhý ubližuje, ale vlastně není to zvědomělé, není to vyřčené a já vlastně tomu potom nerozumím a zůstávám v nevyhovujícím vztahu, namísto toho, abych si našel ku příkladu vztah, ve kterém můžu realizovat svoji sexuální touhu, ale bezpečně. Plavec mi tedy ještě říká, můžu doplavat tam, kde je bezpečný přístav. Potřebuju ale vystoupit z té hry, kdy předávám škodlivého ducha dál, namísto, abych se od něj očistil. A hovořil jsem na začátku o astrální bytosti. Můžu tady pracovat s andělskou energií, s andělským reiki. A můžu si teď i já pro vás požádat o malé andělské požehnání. Jemný nádech. Představte si, že vám ta energie proudí od první čakry do korunní čakry. Prostupuje do 8. čakry.
pak znovu zpátky klesá ke kořenové čakře. Jo, já myslím, že takovýhle jeden ozdravný nádech může v tuhle chvíli také někomu přinést úlevu. Tak a pokud byste měli zájem, mrkněte ke mně na webové stránky do e-shopu. Mám tam procesy ONE, odrušení negativních energií. Je tam velký výběr. Pokud byste cítili, že potřebujete s tímhle s tím zapracovat, můžete si tam vybrat jeden ze 14-denních dálkových procesů. Můžeme něco spolu vyčistit. Tak to mi ještě chodilo. Dobrá. No a my se uvidíme příště. Pa, pa.